Ahoj, vítáme vás v dalším dílu Jedeme v tom spolu. Dneska jste si určitě všimli, že to je trošku netradiční, protože jsme si říkali, že by stálo za to představit člověka, který má vlastně všechno tohle na svědomí a proč se tady vlastně každý týden setkáváme. Dneska tady máme Heřmana Wolfa. Ahoj. Ahoj. Yeah, ahoj. Tak jo. Tak mi říkejte, pane prezidente. Já o tobě vím, že ty jsi býval vždycky velký sportovec a že jsi objel všechny možné sjezdovky, co jsi vlastně mohl. A pak přišel nějaký vlastně takový den, tak nám o tom něco řekni. Tak já jsem od malička sportoval, už vlastně ve 4 letech jsem začal plavat, protože jsme měli houseboat na Slapech. A houseboat znamená opravdu loď, velkou loď. Bylo to 3 metry široký, 9 metrů dlouhý, krásný to bylo. A tam jste vlastně pořád u vody, tak samozřejmě, co bylo první, naučit se pořádně plavat. Jo. Takže jsem chodil závodně plavat a to bylo úžasné. Když jsme se naučili trošku plavat, tak další byl takový stupeň, že nás táta navázel do vody v oblečení a v holinách. Jo. Protože, samozřejmě, no, protože když můžete plavat, můžete umět, ale když máte na hozách holiny, tak oni hrozně táhnou. Že, a musíte se naučit slíknout, že jo, pod vodou. No, abyste, takže abyček... když přežiješ tohle, tak už to znamená. Ale jo, v podstatě jsem si říkal, že přežiju tohle, tak asi už mi nic nezabije. Ale ne, tak bylo to na Mělčině, kde nás viděli pořád. Bylo to dost hluboký, ale furt tam bylo vidět, takže to bylo fajn. Tak to bylo první můj sport. No a pak jsem přešel k atletice a tam mě vlastně provázela celým životem. A vlastně až na vojně jsem byl v chvíli na Dukle a potom ve VT v Klatovech a to mě vlastně naučilo takovým nějakému svědomitýmu životu, bych řekl. Jo. Ten sport vás naučí, když prostě si to takový disciplíně. Děkuji ti, Tomáši. Tak. Pro toho ho máme. Možná se diváci občas ptají, proč tam jsem. Tak je tady proto. A, takže jako, myslím si, že já jsem nikdy nebyl jakoby, ničím výjimečnej v té atletice třeba, já jsem mazal oštěpem, ale nikdy to nebylo až ten top. Já jsem měl všechno vždycky upracovaný. Takže to je ta práce vlastně, já to teďko zručuju v tom, co děláme teď. A ty jsi říkala o tom, ptala jsi se mě na ty lyže, já jsem dělal všechny možné sporty a rychlostní kanoistiku a jakoby strašně mi se mi líbil triatlon a říkal jsem si pořád, až jednou to přijde. Nějaký triatlon jsem absolvoval, ten jeden z těch takových těch prvních triatlonů, který v té republice byly, ale nebyla to dost času a lyžoval jsem, jako každý normální kluk. No a ne, že bych sjezdil všechny sjezdovky v Evropě, ale byl jsem prostě na hodně sjezdovkách a myslel jsem si, že tady seděl jeden člověk a říkal krásnou věc. Myslel jsem si, že je moře po kolena. Že se mi prostě nemůže nic stát a ejhle na prostě v obyčejném svahu, kde jsme jezdili jen tak prostě na víkend, aby jsme si rychle zaližovali, jeli jsme zpátky domů u našich kamarádů v Hedlíkovicích, jsem upadl na úplně triviálním svahu při nočním lyžování. Takže a tam od té doby dělám ty věci jenom v sedě. No a tak teď nám ještě řekni, jak jsi to vlastně vnímal po tom úrazu. Já měl velký štěstí v neštěstí, že jsem to celý vnímal tak, že jsem byl přivědomý. Takže já jsem věděl přesně, co se stalo. Bylo to na nočním lyžování, protože když už jsem na tom kopci byl, tak jsem lyžoval, až prostě dokud mě nevyhodili. Takže najížděl jsem oběd a večer jsem zase na to vletěl. No a jsem si tu permici zaplatil. Tak, správně Čech. Dobře. A jako jsme měli děti malí, tak když jsme byli venku, tak jsme se to snažili najet. Stačí to takhle vysvětlit. No a protože to bylo, ono tam byla spousta ledu a oni vyhazovali ze strancí sjezdovky, vyhazovali sníh, aby tam aspoň něco bylo. No a já jsem tu díru neviděl a protože jsem měl ty obračky starý, tak jsem se snažil ten největší vykrojení toho oblouku jet právě na kraj té sjezdovky, no a tam byla ta díra. Já už jsem viděl přesně, jak dojedu krásně k týhle noci, jak mi to vyjde k těm turniketům, jak tam pípnu a projedu. Předběhneš se krásně. Nikdo tam nebyl, nikdo vlastně sjezdovce nebyl, bylo tam fakt volno, tam, fakt jsem to měl rozjetý. No a byla tam ta díra, do které jsem spadl. Neříkám, že to byla vina jenom těch, kdo tam tu díru udělali, ale určitě na tom taky mají svoji vinu, ale jel jsem velmi rychle, nebyl jsem schopný pak už s tím nic udělat, tak už jsem prostě tam letěl. Ty si potom říkal, že ještě než dopadl sníh, tak už si věděl, že je něco špatně, nebo že no to je úplně špatně. To pochopíš velmi rychle. než se ten sníh lehne a ty nemůžeš líst a nemůžeš hýbat nohama, tak si říkáš, hele, to není úplně dobře. Jako. No, takže vlastně a hned tam u mě byli ty kamarádi, kteří jsou tam lékaři, takže hned tam byla rychlá, byl jsem hned v nemocnici rychle a v podstatě to bylo fajn, že mi tam jako dostali velmi rychle do té nemocnice, jeli se mnou jako blázni.
Jakoby nevěděli, že vezou nemocnýho, že? To asi máš. No a vezli mě teda sanitku z Vrchlabí, mě vezli sanitku až do Hradce a tam mi zachránili život v podstatě, protože to tak jako bylo a měl ty protrhlý plíce a takový ty běžný stavy, když se něco takového stane, tak to padlo velký vždycky. Ale já se vrátím k té otázce, kterou jsi měla předtím, a to bylo, jak jsem se s tím jakoby vyrovnával, a já mám takový pocit, že člověk se připravuje na ty věci, které přijdou. Už dopředu. Jo. Moje žena mě dokopala k tomu, abych šel na kurz Modrý Alfy. Jako, jestli to někdo zná, je to takový kurz samoléčení a meditační kurz. Jo. A tam jsem vlastně se naučil meditovat a léčit sám sebe. A to myslíš jako ještě před tou nehodou? Nebo ano, potom, rok před tou nehodou. No. Takže já jsem vlastně první měsíc strávil v meditacích. Ty největší bolesti, který ten člověk má, tak jsem strávil v meditacích a tím jsem vlastně překlenul to, jako tu nejhorší situaci, kterou jsem měl. Já jsem na to připravil už rok předtím. Aniž bych to tušil. Vždy připraven. Vždy připraven. Vždy připraven. Já jsem ti jednou slyšela někde říkat, vlastně, že jsi v nemocnici řekl, že chceš tu siltovku do roka pokořit zase znova. No to tak snadný nebylo, že jo? Protože já jsem vůbec netušil, že vozíčkáři jezdí na lyžích, to jsem vůbec nevěděl. Já upřímně, já jsem jako ten život s handicapem vůbec neznal. To šel nějak mimo mě a já jsem se s ním seznámil. Že jo, taky to tak měl. A pak jsi první vozíčkář, když ho potkáš v tom zrcadle. Hlavně, já nevím, jak jsi to měla ty. Jo, tebe znám někde. Nebo ráno si říkám, neznám tě, ale umyju tě. Taky to tak máš. Ale je pravda, že to, já jsem to, jakoby, tak to šel jako mimo mě ten, já jsem se s nikým nesetkal, jo. Ale když jsem se na ten vozík dostal, tak jsem začal chápat, že teprve tam jsem zjistil, že to je, vylučování je problém. Mně to vůbec nenapadlo, já vidím někoho na vozíku, hele, sedí, vydělá věci, sedí, ani dobrý, ne, jde. Že nemá rovnováhu, to mě vůbec nenapadlo, že budu pár vypadávat z vozíku, že budu mít problémy udržet se na posteli, když si sednu, to jsem vůbec nevěděl, jo. Tak to pro mě byly takový jakoby šoky, jo. A to, že se normálně nejdu na malou, že se budu muset cévkovat, prostě to mi vůbec nenapadlo, jo. A ihle je to tady. A to, jak jsme se bavili o tom, že jsem chtěl cítit ten kopec, no bylo to náhodou, v té době byla olympiáda v Turíně. Paralympiáda. A já jsem tam viděl ty vozejky, že jedou na tom vozejku, že jedou na té monosky. A když jsem to viděl, tak jsem si říkal, no to je šílený. Jo. No zkuste si sami představit, že dáte si židli na podlahu, na to si nacvaknete jednu lyži a pustí vás kopce. Jako. Může to fungovat? A ještě nemáš tu rovnováhu. A nemáš rovnováhu. To nemůže fungovat. Jo. Tak jsem si řekl, že do rokádu na ten kopec jedu a zlomím tu nepříčeň osudu a já vám ukážu tomu osudu. Že jo. Takže jsem na tom kopci byl. Já vždycky říkám, já neříkám, že bych ho sjel, dostal jsem se dolů, jo. Dole byla prostě velká sněhová koule, to jsem byl já. A kdy jsi dostal k handbikeu? No, k handbikeu jsem se dostal v podstatě asi tak v průběhu toho roku, když jsem ještě byl na rehabilitáku v Kladrubech, tak tam právě furt je to spojený s Rudou, už tam jsem ho poprvé potkal a Ruda v té době ty kola dělal. A tam někdo byl a někomu tam přivezl, někdo tam byl na té opakovačce, jak to bývá v Kladrubech, jeden člověk vozičkář, a jemu tam přivezli kolo od Rudy, který mu tam něco na tom kole upravoval, aby to bylo lepší. A mně se to strašně líbilo, takže jsem si to kolo půjčil, od toho Rudy Ruda mi nějaký kolo půjčil a já jsem vyjel. A tak jsem se nevrátil, protože jsem píchnul cestou, ale strašně se mi to líbilo. Já jsem vyjel nějaký strašný kopec, bylo to strašně dlouhý, prostě tam jsem vysupil, tam jsem píchnul. Jo. A v době, když jsem se mohl svést, tak už jsem nemohl. Jo. Takže jsem ho zavolal. Člověk řekl, že se ti to úplně jako nezalíbí. Takže jsem musel svést a tlačit to dolů zpátky. Poslej. No, takže to bylo prostě moje první setkání s kolem a když jsem se vrátil zpátky už domů, tak jsem hledal všechny možnosti, zkoušel jsem kola. Parapete jsem si půjčil kolo. A to bylo, jak jsi zjistil, že kolik to kolo stojí? To jsem si vůbec neřešil. Kdyby jsi, jako ne, že jsi musel být celá šok, ne? To jsem neřešil, já jsem to neřešil, já jsem to kolo chtěl. Takže jsem si řekl, že si ho prostě chci pořídit a když si pořídím nějakou věc a už jsem na tom muzejku, tak si pořídit něco, co mě bude sedět, co mě prostě bude bavit a na čem se hezky svezu. No a ihle, tak jsem se sešel s Marcelem Pipekem, s člověkem, který vyhrál olympiádu na tom kole a on mi říkal, jo, tady máš ve slaném nějaký závodek, ty máš kolo, jeď a jdi si projet.
Ten s tím si mi dostal okamžitě. No a on to kolo mi nakonec prodal. To kolo, na který jsem si závodní speciál. V té době to byl závodní speciál, dneska to je takový letní kolo. Myslím, že ne, už má svoji historii. Už má svoji historii, ale furt je to špička. No a to kolo v té době, samozřejmě vyrazila mi dech ta cena. Když jsem zjistil, kolik to kolo stojí, to kolo stálo víc než moje auto, který jsem si v té době pořídil na ruční řízení. Takže pro mě to byl velký šok. No a, pořád stejný skoro. No, je to pravda. Celý auto ani kol se nezměnil. Ale ty jsi měl nějaký, tího žena vytancovala, nebo co ne? Z části moje žena šla do Bajlanda a z části něco mi... Něco jako Stardance tenkrát a dostal jsem na kolo, mi vytancovala 50 tisíc. Paradox byl ten, že 50 tisíc měl na kolo a 50 tisíc měl na thajský masáže. A paradoxně to byly to thajský masáže, na které já jsem se nedostal. Ten, protože to bylo v takových prostorech, kde se to nedalo použít. Tak to bylo jasně mě i za sto. Takže tak to jako dopadlo. Nicméně Bajlandu děkuju, skvělý, krásný, úžasný a zbytek jsem si sehnal sám, ale já mám skvělý kamarády, kteří mi opravdu strašně moc podrželi, jak s autem, tak s kolem, s těma věcma za začátku mi hrozně pomohli, takže já jsem měl takový ten start toho života dobrý. Já měl štěstí, že ty kamarádi mě ani neopustili, takže já ty ptákoviny, které jsem vymýšlel předtím, než se mi ten úraz stal, já jsem ty věci, které jsme vyjížděli, jsme s klukama, s dětma jsme vyjížděli ven, manželky jsme nechávali doma, já jsem to nazval máma doma fňuka, takže chlapi vyjedou, protože všichni byli podnikatelé a všichni manželky křičeli, že ty chlapi nejsou doma a nejsou s dětma, tak jsme vyjížděli jednou na vodu a jednou nahory a v podstatě, jakmile jsem byl na vozejku, tak jsem to začal dělat na vozejku a začali jsme jezdit pořád a jezdíme furt. Můžu říct z vlastní zkušenosti, že to okolí, ty lidi okolo sebe, to je fakt důležitý. Určitě. Kdy tě vůbec napadlo, že podnikneš nějakou takovou dlouhou cestu, jako je třeba Praha-Paříž? No, kde jinde ti napadají takovýhle věci, než u piva. Jsme takhle seděli s tím kamarádem, s tím Mailou doležlem a povídali jsme si a já jsem říkal, hele Mailo, já mám takovýhle úžasný kolo a vždycky byl můj sen procestovat Evropu na kole, tak já jsem se rozhodl, tady otevřeli cyklostezku do Paříže, z Prahy, jedeme do Paříže na kole. No a tam, jakmile jsme se rozhodli, on řekl, je, to je dobrý nápad, já vezmu kameru, já to natočím, protože on měl produkční společnost. A první, co jsem první udělal? Ne. Všem jsem to řekl. Abych už nemohl cuknout, přesně tak. A potom postupem času jsem zjišťoval, jaká ptákovina to byla. Ale bylo to skvělý, tím vlastně začala cesta na sněm. To je super. Vlastně ona pokračovala tím, jak jsme dojížděli do Paříže na tom kole, tak po těch 1300 kilometrech, 1340 to bylo, a takže jsme měli ještě 15 kilometrů do toho konce, tam vlastně přijíždíš do Paříže a jedeš okolo takového krásného kanálu, kde je úplně bruslařský asfalt, nádherný. A teď okolo běhají ty lidi a jezdí na bruslích a my jsme na tom kole, jsme tam přijížděl. A já to koukám a říkal jsem si tak a teďko to končí. Dneska je konec, já dneska přijedu po tu Eiffelovku. Je konec. Pojedu po ten vítězný oblouk a to je konec té akce. Tak jako, a konec jsem tam, cesty za snem, no? Konec cesty za snem. Už jako měl to být konec, jako měla to být moje cesta za snem. Ale my jsme samozřejmě dělali sbírku s kontem bariéry pro další lidi, kteří potřebují, protože, jak jsem říkal, ty sportovní pomůcky jsou neskutečně drahý, takže i proto, aby mohli začít normálně sportovat a aby jim to nastartovalo nový život, že jo. Já vždycky říkám a řeknu to zase, sport lidi je cesta k soběstačnosti. Prostě tak to je. Konto bariéry zařídilo handbike i pro mě, takže. Tak je to skvělý. No a vlastně tam jsem zjistil, že by bylo dobrý, abychom pokračovali dál a tam mě napadlo, že pojedeme křížem krážem Evropou. A bylo to za Banskou Bystrici na těžko, to jsme si vezli všechny věci sebou, pak jsme jeli s poselstvím vozíčkářů do Poropožání papeži a pak jsme jeli pro 22 postižených dětí, když jsme plnili jejich sny, oni si namalovali sny a já jsem jel za Norský ostrov na takový krásný kopec, tam se jmenuje Gausta Topen, bylo to úžasné. Ale možná bychom mohli jenom říct, že vlastně to, kam se to všechno posunulo dál a kam se cesta vlastně vyvinula, tak vy všichni můžete vidět 3. listopadu v Orea Hotelu Pyramida v rámci našeho gala večera, který tam budeme mít a kde budeme mít premiéru filmu Továrna na sny, kde vlastně vystupuje Heřa, já... Já teda možná přijdu.
Já se stavím asi. Jo, ty vystupuješ jakoby i osobně, i tak. Na plátně. No takhle, aha. Tak já teda určitě přijdu. Přijď se na sebe podívat. Bude tam Péťa, bude tam Dana naše, bude tam Pavel teďka, až novej kolega. A vlastně budeme mluvit o tom v tom filmu, jak to celý začalo. Teď mě napadá, jaký je tvůj další sen? Já mám furt ten sen stejný, já s kamarádama jsme jezdili, i když před úrazem jsme jezdili na plachtit na velkých plachetnicích a furt ten sen je takovej, prostě přejet někam kousek dál. Já vím, že už mi několik lidí mi psalo, je tak vyjeď a teď máme tady ty možnosti a tamhle. On ten čas přijde, zatím ještě nepřišel, on to dozraje. Jo, že by jsem chtěl přejet nějaký větší kus nebo odnikat z místa A do místa B. Trochu si tu jachtu jakoby upravit, aby to bylo i pro mě vhodný. A, jo, protože na to je můj velký sen. To takže se jednou zatím jenom z plachetnicí ve vaně. Ale ne, ono se dá plachtit i tady, samozřejmě je těch variant spousta, ale takový to velký plachtění to není. Jo. Chtělo by to prostě, aby to byly pořádný vlny trošku a aby to byl adrenalin. No. V té vaně tam to není takový. Tak mi ti přejem, aby ti to vyšlo. Já děkuju. V dohledný době. Děkujem, že jsi přijal naše pozvání. A že vlastně můžeš dneska ukončit tenhle ten pořad pro rok 2017, dá se říct. No je to pravda, že jsme přemýšleli o tom, jak vlastně navázat, jak to udělat. A já jsem hrozně rád, že jste mi teda pozvali. Že jste mi naložili. Že jste mi pozvali. A těšte se na to, máme připravený pořad pro příští rok. Novou koncepci toho pořadu, který bude pokračovat v každém případě. A to Peťa ještě neví, proto to kouká. Ale je to tak. A byl jsem rád, že jsme rádi, že jste byli s námi celý ten rok. Věříme tomu, že ty příběhy, které jsme vám přinášeli, vás posunuli i vás někam dál. Že se vám to líbilo s náma, že budete s náma ten příští rok. Věříme tomu, že se vám to bude líbit. Přejeme vám krásný vstup do nového roku. To už si dneska můžeme říct. Můžeme to říct. Můžeme. A chtěl bych říct jednu zásadní věc, která platí neustále. Že sní je krásný snít, ale mnohem lepší je si je plnit. S touto bombou bychom se dneska mohli naučit. Zatím se vzal zase. Já jsem tady nechal jenom sedět. Já bych to ještě řekl jinak. Peťo, neseš nám ještě něco říct? Končit. Já se bojím, že teď už nemám co. Tak řekni něco podobného. Vážně jsme rádi, že vlastně jsi se do tohohle všeho pustil a že teď můžeme být součástí toho všeho a že vlastně neplníš sen jenom sobě, ale plníš sny i těm ostatním, že ukazuješ lidem, jak jít dál a že prostě se dá žít i na vozejku nebo s jakýmkoliv handicapem. Jsme rádi, že tě máme. To je krásné. Tak já vám všem děkuju. Tak my jo? Taky. Těšíme se 3. Na gala večeru. Čau. Už něco říct? Ne. Ahoj.